Na základě vyhlášení celoplošné karantény vydala Bezpečnostní rada města Valašské Meziříčí tato opatření. Od úterý budou zavřeny všechny mateřské školy a bude vybráno jedno zařízení, které bude sloužit dětem ve věku od 3 do 10 let, a to rodičům, jako jsou například sestřičky z Valašsko-Meziříčské nemocnice a nebo rodiče, kteří pracují ve složkách integrovaného záchranného systému. Na řešení této mimořádné situace pro děti od 3 do 10 let jsme připraveni. Máme dostatek pedagogů, máme i vytipované prostory. Dělali jsme si průzkum jak v nemocnici, tak u hasičů i u sociálních služeb. A v tuto chvíli máme informace, že tuto službu bude potřebovat odhadem do 30 dětí. Zahájení činnosti dětských skupin musí ještě schválit Zlínský kraj. Omezujeme provoz městského úřadu. Pro veřejnost bude otevřen pouze 2 dny v týdnu, a to v pondělí a ve středu od 8 do 11 hodin. Přijímáme také bezpečnostní a preventivní opatření jak na městské policii, v obchodních a příspěvkových organizacích města Valašské Meziříčí. Rajonová očista, která v pondělí začala, bude probíhat v takovém speciálním režimu, kdy proběhne pouze strojová očista. Nebudeme pouštět lidi z fukary do ulic, protože zbytečně by vířili prach. Městská policie bude tolerantnější vůči autům, které zůstávají někdy na parkovištích stát. MHD bude od zítřka až do odvolání zdarma. Bude se nastupovat zadními dveřmi a nebude probíhat žádná kontrola jízdenek. Snažíme se zajistit dezinfekční a ochranné pomůcky jak pro zaměstnance našeho úřadu, tak i pro další organizace, které je nutně potřebují. Zvedá se obrovská vlna solidarity a já jsem tomu velmi rád. Některé firmy z Valašského Meziříčí začínají šít roušky, které nám bezplatně nabídly k dispozici. Jednáme se společností DEZA o výrobě dezinfekčních prostředků. Zejména seniorům a lidem s handicapem nabízí pomoc Meziříčská diakonie. Na telefonním čísle 734 698 906 získají volající rady, jak postupovat v případě akutní karantény, či na koho se obrátit s prosbou o pomoc. Poprosím všechny, aby sledovali informace na webu města, na všech komunikačních kanálech, aby si stáhli aplikaci Mobilní rozhlas. Zrušili jsme také všechna jednání, jak pracovní zastupitelstva města, tak i výborů a komisí rady města. Snažíme se o to, aby se lidé co nejméně potkávali, jen opravdu v těch nejnutnějších případech. A já osobně doporučuji všem, aby nosili roušky. Buďme tolerantní a buďme ohleduplní.